Boost Band, mój setup. Tak, idę na to, let's go. Drama zama pana, vítejte u dnešního videa a dnešní video zase bude trošičku jiný od ostatních, jak jste podle názvu mohli poznat. Káva. Bude to setup tour zase po delší době, protože jsem dal na Instagram otázky, co byste chtěli vidět za video a hodně z vás tam psalo právě setup tour. Takže pokud byste mě příště jaký chtěli napsat třeba, nebo co byste chtěli vidět rádi za video, tak v popisku máte můj Instagram, takže to určitě můžete checknout, můžete mi hodit follow. Taky moc budu rád, že se hodíte odběr tady na YouTube, nebo si mě dáte do shopu ve Fortniteu, použijte code BoostBand, jestli mě chcete podpořit. A každopádně to bylo všechno takhle na úvod. S téhle kamery vám asi se tam úplně nenatočím, takže jdeme přepnout na mobil. Vypadá jak tvoje dítě. Prosím tě, kámo, hele, moje dítě by rozhodně nemělo na sobě tričko Supreme, ty vole, protože ho asi zabil. To jako toho se nemusíš bát. Já jsem na žádnou kameru, jsem profesionální YouTuber, ale myslím si, že kvalita by snad měla být v pohodě. Každopádně tohle je teda můj setup. Takhle vypadá, dejme tomu. Co to je, Kristovera, dnes za webku tohle? To vypadá jak nějaká 2 megapixel Razer? Petře, to jsou kámo, to je Kyo? Je to od Razeru. Já jsem to taky ještě nikdy neviděl, jakoby naživo. Zajímavý. Okej. Ještě předtím, než mě budete psát do komentů nebo na Instagram, co je co, tak všechno budete mít v popisku, všechny. Buď budete tam vždycky, třeba budete mít odkaz na klávesnici, nebo tam napíšu rovnou jméno té klávesnice, takže všechno budete mít v popisku. Samozřejmě většinu věcí stejně vím z hlavy, takže vám to řeknu. Takže, tohle teda můj setup, ještě trvá, co se vás zajímá židla, takhle normální obyčejná DxRacer. Tak. Moc se tady toho nezměnilo? Ne, to není obyčejná. Tohle to je ta lepší verze, látková. Tohle. Počkej, a to se toho má i nevidím, co to je kurva za verzi tohle. No, podle mě to ta není ta Lidl. Já mám tu látkovou manažerskou, která je jakoby plná, že tam nejsou ty mezery mezi tím. Ale teda přijde mi, že tohle není žádná levná židla. Tadle to stojí nějakých 6-7 tisíc. Bych řekl já teda, jakože to je drahá židla jak svině, jo. Tak. Moc se tady toho nezměnilo, nebo změnilo, sám nevím. Kompl se myslím, že nezměnil. PC bych chtěl upgradeovat nejspíš tenhle rok. Asi někdy kolem léta. Každopádně teďka mám pořád ten stejný. Pokud vás zajímají nějak detailně ty komponenty, tak budete to mít v popisku. Co můžu říct tak z hlavy, takže to má 2060. Nějaký AMDčko, nevím úplně přesně jaký. Ale jo, takže by bylo ohledně komplu, hej, jak říkám. Mám už nějak přes rok, ale pořád chill. Praxiku, prosím tě, co ti stačí na Fortnite pro gaming? Vy to stejně hrajete všichni na nějaký úplně anální nastavení, ne? Na low, bez stínů, prostě, bez RTX a tak dále. Mě to jako nic na pro legit nic, protože v lightu máš 10 FPS. Aha. Takže tím pádem ty potřebuješ co nejlepší setup, co je na trhu? Kvůli tomu? Kvůli endgame? Aha, tak to je teda kámo, ale úplně něco jiného než třeba u CSka. Na CSka vám stačí prostě, nevím, 1000 padina prostě, jo. Je teda pravda, že chcete být co nejvíc FPS, jo, takže možná, teďko říkám p*** prostě, jo, ale tohle je teda překvapí docela. Takže 380 je prostě taková ideální věc na Fortnite pro gaming. Čím lepší, tak tím lepší, no. Čau. Pořád chill, myslím si, že na Fortnite a streamy to pořád, to utáhne úplně v pohodě pořád. Takže to byl kompl. Tak, pak tady nahoře. Podložku. Mám pořád stejnou, tady tu velkou, co mám. Já jsem taky používal dosti dávno tuhletu, no. Taky nesist, to asi nenajdu, myslím si, že když si ji vygooglí, tak to možná ještě něco najde. Oni hlavně tyhle podložky se rozdávaly na akcích českých. Já si pamatuju, že když jsme byli s Jumpem na nějakých eventech, tak se tyhle ty veliký podložky prostě rozdávaly, takže jí měl každý druhý streamer, než teda potom to prostě eventuálně jako vyhodil a vzal si něco jiného. Teďko samozřejmě používám od Corsáru podložky a teda musím se přiznat, že by byl úplně upřímný. Přijde mi, že je téměř jedno, jakou používáte podložku, ale že to je primárně o tom, aby vám to sedlo do toho setupu, který máte. Já jsem třeba doteďka používal podložku jako takovou tu velikou, že ji máte přes celý stůl, podobně jako to měl Alkan. A nakonec jsem teďko udělal to, že mám menší podložku akorát na myš
A velmi pravděpodobně bych ji klidně ještě zmenšil, protože mi přijde, že už teďko nepotřebuju nutně mít prostě kompletně ty vole podložku všude, jako no. K něčemu je podložka? No tak to je jednoduchý, když máš třeba dřevěný stůl jako já, nebo tu dřevotřísku, ze který to je, tak když na to položíš tu myš, tak ten laser ti může brát nerovnosti. Takže když nemusí úplně perfektně fungovat ta myš. Zároveň díky tomu, že tobě leží ruka na nějaký gumový podložce, tak je to úplně stejné, jako když má třeba takovou tu gumovou podložku ke klávesnici. Protože ti to... prostě nemáš odřený ruce kvůli tomu. Velmi zjednoduše, jako to řeknu. Já samozřejmě existují stoly, kde to nepotřebuješ, takový ty skleněný stoly, anebo ty arozy, herní stoly, kde to je zbytečný, mít podložky. Ale já jsem na to zvyklý a přijde mi, že taková ta guma, která prostě pod tím je, tak je celkem příjemná. Zatím, pokud sedíš prostě pořád u kompu. Tak Genesis to asi nenajdu. Myslím si, že když si ji vygooglí, tak to možná ještě něco najde. Nevím, jestli se ještě prodává. Tak. Sluchátka, dělal jsem unboxing na ty Corsaire. Každopádně mě úplně... Cože? Starý flighty. Cože? Starý flighty, no. Zrovna u CSKH záleží více CLK u jak grafika. Jo, to je pravda, Steamácký engine, teda Steamácký, jak se to prdele jmenuje, ten engine, na kterém běží CSko, chat. Source engine, tak běží přes procák. To je pravda, no. Na to jsem zrovna úplně zapomněl. Zatímco u Epiku, tak všechno běží přes kartu, no. To všechno ne, ale většina. A jsou dobrý. Byly o dost levnější. Cože? Já osobně si kupoval PC za 100, který se dá teď aktuálně sehnat tak za 70 a přijde mi, že je to úplně k hovnu na FN, protože se to seká jak... Lol. A není to náhodou jako Fortnite ten věda? To je teda sám mazec, ty vole, jestli to je jakoby takhle v... Tak dlouho, měl by vydržet nějakých 24 hodin, kdy si vypne ta světýlka. Takže tak a sedně jim je na hlavu všechno perfektně, takže hlavuče můžu doporučit jenom. Tak, ložíme. Možná působí jako tak levně, takový prostě z plastu. Co ona? Jsou v pohodě, nemám s nima problém. Tak dál, podložka je nová, už tady mám tu Divinu, ale tohle podložka z Ink Gaming není custom, je to už nějaký jejich podložka, co tam oni mají. Takže jestli ji najdu, tak vám ji dám do popisku, každopádně nevím, jestli ji najdu, takže maximálně vám třeba napíšu jméno a můžete zkusit hledat na té stránce. Pak myš myslím, že mám novou. Myš je Logitech G502, bezdrátová, teď jíte já nebím. Mám prostě, že poslouchá používá spousta lidí tohleto myš, no. Když ji nabijete na max nějakých 60 hodin bez RGB, když vypnete RGB, teda s RGB nějakých 30, 24, takže tak, za mě určitě dobrá. De facto je nějak moc, ne? Jak vám může vydržet bezdrátová myš 3 dny, ty vole? Tak, já si myslím, že tady někde bylo vidět akce, lighting, DPI, ne. Není tady ta nabití, jo. To musím kámo zjistit teda. Já mám bezdrátovou myš a jde mi 5 měsíců. Jo, tohleto jsem už taky slyšel, no. Takový ty myši za kilo, který prostě jenom připojíte a mají, já nevím, jakoby 0 DPI prostě, mají nějaký úplně základní setup, tak vydržejí dlouho, jo. Settings, to je vidět. Ty krás, moment. Device setting, update, north brightness. Ne, nevidím tady tam nic okolo baterky. Performance? Kde? Počkat. To je klávesnice. Jo, takže ještě jednou, myš. Settings. Ne, tady je akorát pooling rate, to jsem se koukal a jo počkat, takže znova myš a jasně, battery full, už to vidím. OK. Jo tak, takže ono to má dokonce i performance mod a má to i nějaký sleep mod, tyhle koukám, fakt tyhle ten setup, co mám je neuvěřitelný v tomhle. Počkat, a ta myš, já jsem to myš nabíjel včera a je pořád full? To není možný, ne? Mazec, tak to člověče pak otestujeme, já se vám nechám dneska být taky, aspoň zjistím, jak moc to dlouho vydrží. Ptát, proč jsem koupil tohle místo G Pro, je to kvůli tomu, že vlastně tohle má 3 boční tlačítka a na to mám stavení ve Fortniteu, takže tak. A jak říkám, za mě určitě dost v pohodě myš. Klávesnice, tohle přemýšlím asi, myslím, že nebyla v tom setup turu. Myslím, že vlastně si kupoval minulý rok někdy na začátku. Příjemný to je, no. Března. Tohle je samozřejmě SteelSeries Apex Pro v tankless verzi. To znamená, že tady nemá takhle čísílka. A taky
Nemůžu si stěžovat, hej. Je teda podle mě až jakoby moc drahá. Jo, 6000 je podle mě za klasika. No a všechno ostry series jsou sračky drahý, no. Ale to je jako definitivně, souhlasím. Je fakt good. Takže tak. Monitory zůstaly pořád stejný. Úplně zbytečný. Tohle je Asus. Zase ty přesný jména budete jít v popisku. Ale kvalitní. Hele, to je diskutabilní, no. Já teda ze Steel Series mám zkušenosti velmi dlouhý a musím se teda přiznat, že od Steel Series bych nechtěl nic ani zadarmo. Jakože by mi to bylo, kámo, fakt úplně jedno. I kdyby mě za to platili, tak nechci nic od Steel Series prostě. Jakože sluchátka jsou největší odpad, co existuje, a v rámci toho, kolik to stojí, tak to je strašlivý, jo. Klávesnice OK, ale jsou výrazně dražší, než by prostě měly stát. Měly by stát třeba 30% toho, kolik stojí. A jediný, co podle mě nemůžu porovnat, tak jsou velmi pravděpodobně myši. Protože poslední myš, kterou jsem od Steel Series používal, tak byla ta myš, kterou používala celá Dota scéna. A jmenovala se tenkrát, no už to je tak dlouho, že už je to asi úplně jedno. A ta myš byla skvělá. Nicméně prostě Sensei, no kámo, ty vole, Steel Series Sensei, ježiš, to je doba, tyjo. Mám tady, koukám taky nějaký OGs v chatu. No tak Sensei používali úplně všichni a nakonec prostě to byla snad jediná myš, kterou si od nich pamatuju. Jo, že prostě nějakým způsobem jsem nepotřeboval jít dál. 144 Hz a tohle by měl být nějaký ViewSonic 60 Hz normálně, jako druhý monitor slouží. Třetí monitor neplánuju zatím, možná někdy do budoucna bych tam hodil další 60 Hz. Ale zatím nějak extra nepotřebuju. A když jste se bavili, ptali se tohle, tak tohle normálně. To říkáš vážně jako názor, to říkám vážně jako názor. Já jsem za Steel Series periferie utratil třeba 20-30 tisíc. A fakt už nikdy víc, jakože fakt nikdy. Kdykoliv budu mít možnost si vzít něco jiného, tak vždycky něco jiného Steel Series prostě. Fakt nikdy neberte Steel Series, jako fakt je to strašný odpad, vždycky. Zdratová nabíječka. Tak. Všechno ostatní má nějaké, jakoby, má nějaký dobrý kousky, ale nikdy si myslím, prostě, fakt ne. Mám pořád tady Razer, jo? Každopádně už ji nepoužívám na obraz, používám je vlastně... Tato měla zajímat, jo. Což je vlastně takové malý světýlko, taková malá ledka, takže to používám jako osvětlení. A hlavní webku, co používám, tady schovaná za mikrofonem, je Logitech. Myslím si, že tohle je C920 by to měla být. T30. Logitech C920. T30, protože to má... T30, protože to má ty postranní světýlka, s kterým správně teďko. A nebo já akorát nevidím a možná, že vypadají hodně podobně. Tak nevím, proč teda má ty vole vůbec to Kyo, když má vedle toho eškytulu tu webku. Jo, je to dvacítka, máte pravdu, omlouvám se. Je to dvacítka. Ta třicítka, tak má tady ještě na kraji ty přesvětlovací pásky. Tady je vidím. Já se normálně podívám, co to kurva je za webku, teda tohle. Jo, takže to Razerky, jo, bylo zajímavý v momentě, že to byla webka, která měla autofokus. Aha. Já nevím, no, mi prostě přijde, že dneska 99% scény tak používá tuhletu webku, anebo třicítku. A lidi, kteří chtějí lepší kvalitu obrazu, tak mají zrcadlovku, že jo. Natálka má zrcadlovku, Vojta má zrcadlovku. Pavel, myslím, že už teďko taky a já ji budu mít brzo taky, jo. Takže prostě nějakým způsobem člověk prostě pokračuje prostě v tom trendu, že chce vypadat trochu líp, no. Pavel ji nemá, tak to pak vysvětluje, no. Spoustu by to měla být, takže Logitech C920. A tady mám Stream Deck, to jsem teďka nedávno koupil. Super věc, když streamujete. A to tady vlastně různý. Tak to potřebuju, no, už ty vole. Na každý mám něco nabendovaný, hej. Je třeba přepínám scény v OBSku. Mutu, Simic a tak, takže tohle určitě super věc. Mikrofon, mám pořád ten stejný mikrofon. Už od začátku, co jsem začal streamovat, tak už snad přes 2 roky, možná už aj 3 pomalu. Mám pořád ten stejný mic a to je Auna 900B. Nevím, za kolik jsem ho kupoval, myslím si, že za necelý 2000. A musím uznat, že je fakt good. Zatím s ním nemám problém, hej, rameno. Jsem si dokoupil, nevím, z kurma už ani nějaký co první, co jsem našel, normálně šel s filtrem. Toto je rameno od Rotečka, ne? Když to asi bude výrazně, asi ne. Ale vybavuju si, že já jsem tohleto rameno měl taky, na ten svůj starý mikrofon. Já jsem měl Rode NT1 a měl jsem ho na rameni a tenhle ten filtr jsem měl taky. To byla hrozná věc, ty vole. Takže tak, ale jak říkám, přes 2 roky mám pořád žádný problémy. Když budou problémy, tak
už bych šel asi do nějakých lepších mikrofonů, ale... Já to ještě zareaguju na něco v chatu. A nesouhlasím, měl jsem preferie od Razeru i Corsaru, aktuálně Steel Series a právě Steel Series mě přijde zpracováním a kvalitou jednoznačně nejlepší. Ale Red Gamer byl úplně upřímný. Tyhle donos se posílají s pomocí Steel Series a Aerox 3 Wireless, takže si to příště dobře rozmysli. A teď vážně. Ano, je to drahé, 3000 českých korun, ale mě to stojí za to, těch 66 gramů váhy je top. Myš je však velmi individuální, stejně jako boty. To je zajímavý point tohle, no. Já jsem takový, teď jsem právě chtěl akorát říct k tomu, že musíme být úplně upřímní, já logicky nebudu objektivní, když jsem Corsair ambasador. Budu úplně upřímný v tomhle, jo. Naprosto je jasný, že potom, co já jsem teď 5 let používal HyperX kousky a teď jsem přešel na Corsair, tak jsem najednou jako fakt úplně nadšený z toho, jak všechno perfektně funguje spolu. Bez legrace. Jakože fakt je jakoby příjemný vidět firmu, která má funkční software, funkční věci a všechno funguje tak, jak má. Samozřejmě, že kdyby to chtěl někdo hodnotit objektivně, tak je to hrozně těžký, protože, a jak teďko tady psal iCrow, jo, myš objektivně ohodnotit nemůžeš, protože každý má jinou ruku. A celá Mirka, a moje žena, tak má hrozně malý ruce. Takže Mirka používá doteďka myš od HyperXu, nějakou chromu nebo co to je, protože je to přesně malá myš na její ruku, tak aby jí to vyhovovalo. Jo? A prostě zatím od Corsairu neexistuje žádná jiná alternativa, která by k tomuto tomu byla. Jak tady tak psal iCrow, jestli chceš nějakou úplně jako lehkou myš, nemyslím si, že by něco takového existovalo u Corsairu. Nebo teda nevím o tom, jo. No a objektivně, člověče jediný, co mi přijde objektivní, tak je možná reálně porovnat klávesnice, protože věřím tomu, že zrovna klávesnice se dají dneska porovnat, protože je fakt vyrábí úplně fucking každej a většina klávesnicí jsou nemlich to samý. Že to jsou prostě mechaniky, které jsou v price range třeba v okolo 1500 až 3000, což je asi většina klávesnic, mám takový pocit. A teďko jenom záleží na tom, co že k tomu chce používat. Jo. To, co já mám teďko, tak to je K100, která je přepal jako prase, protože to má makrotlačítka a potom ještě nějaký přisvětlovací kolečko a spoustu věcí okolo toho. Cože? A... Cože? Já mám třeba symetrickou myš a vyhovuje mi to. A předtím, co nesegnal tu K100, tak jsem měl od HyperXu takovou, jak se bože můj ta klávesnice jmenuje, ty vole. Ta Alloy Pročko, nebo Alloy Core, teď si nejsem jistý. A to je prostě klávesnice, která jediný, co má, tak je to, že má přípoj USB-Cčkem a to je všechno. A nemá to vůbec nic. Nemá to žádný přídavný tlačítka, nemá to žádný přídavný FK, nemá to žádný lock systém na Windows tlačítko, nemá to žádný speciální podsvícení, je to úplně stejný. A řadče musím se přiznat, že mi to doteďka vyhovovalo. Takže prostě nějakým způsobem je dneska poměrně jako složitý si podle mě vybrat myš, a mikrofon a spoustu jiných věcí, ale zrovna u klávesnic, tak je takový výběr, že to je skoro asi jako jedno. Corsair jako Apple příslušenství, čím víc toho máš, tím líp to funguje, stejně tak Elgato. No, souhlasno. Já mám člověče pocit, že to je o ekosystému, no. Že já mám člověče pocit, že prostě Corsair je v tom o tom jako Razer. Že čím víc věcí máš od Razeru, tak tím jako by líp, ale zároveň to stojí jako strašnou raketu prostě, jo. A to samý prostě Corsair, to samý Elgato, no. Jakože to porovnání je dost zajímavý v tomhle, no. Zatím bez problému. A tak, pak tady samozřejmě G-Fuel. Pokud byste chtěli, tak v popisku je ten odkaz na BrainFuel. Sponzoruje, máte tam, když použijete kód BOOSBA, máte 5% slevu. Přeprodávají vlastně věci od G-Fuel, sníku a tady juiceu. O G-Fuelu jste mi hodně psali, že byste taky chtěl vrát, takže o tom natočím co nejdřív. Kolik je BOOSBANDovi? 20? Nevypadá tak moc, co? Bomba je výrazně mladší. 15. Hele, čete fakt jako upřímně, jo. Pokud vám není 18, vyserte se na to. Bez prdele. Vyserte se na to. Věřím tomu, že třeba lidi, kteří chtějí dělat bodybuilding a tak dále, tak to je asi jako hodně specifická záležitost, ale vyserte se na to. Jako, nebuďte jak já, který prostě prožil svoje mládí s energiťákama, s kafem a se sračkama. Normálně a zdravě jeste a fakt vám to jako mega potom pomůže přes celý život, jo. Jako neumíte se představit, jak moc vám to pak pomůže. Hej. Takže tak, to by bylo tohle.
A to by bylo asi všechno, když nad tím tak přemýšlím. Přemýšlím, jestli jsem ještě něco nevynechal, ale myslím si, že ne. Myslím si, že to bylo úplně všechno. Takže takhle ještě jednou vypadá můj setup. Jak říkám, neplánuju nějak upgradeovat, možná novou webku a ten nový PC. Někdy kolem léta, jak jsem vám říkal. Protože to chci zase upgrade, že jo, teďka vyšly nový grafiky. Takže tak. Ale jo, to by mělo být nějak všechno. Takže já děkuju, že jste dokoukali tohle vraž sem. Budu moc rád, když hodíte like, odběr. Pokud si zapnete zvoneček, vydám videa každý den v 9 ráno. Takže určitě můžete vždycky zčeknout. A taky každý den streamu na Twitchi. Odkaz máte taky v popisku videa. Takže ještě jednou díky moc, že jste znal tohle video, dokoukali až sem. A mějte se hezky. Zatím čau. No, jakoby Boost Band má takovej úplně nejvíc, jakoby nejvíc čistý core setup, který může mít. Toto je takový ten setup, který prostě máte, ve smyslu, prosím, vemte si mi nějaký profesionální tým a dejte mi setup, abych taky nemusel utrácet. Jo, že to je úplně přesně tak, jak to na mě působí, jo. A dává to smysl, tak ty vole, jestli moje kámo 16, tak mu to bohatě stačí. A prostě až to tady potom ty vole vezme, nevím, Wave nebo prostě nějaký tým, tak mu všechno narve, že jo. A taky teda překvapuje, jak Fortnite hráče mají drahý klávesnice, ty vole, no. Je to fakt jakoby zvláštní, teda. Ale ono je člověče pravda, že ty vole při tom, jaký kiše tam vydělává, tak je to super jedno. Cool.